Shackle so good. A stejně hustý, jak se dokážu vyrobit za jeden rok jako jednu hru. A co za tím stojí práce? Dobrý den. Dobrý den, a to obilí odvezeme potom kam? Protože je to skoro stejná mapa jako 18. Asi. Kolik máš? 60. Tak šmíj. Však skrývej dál. Protože jak jsme hrali Farmer Sim, až jsme se střídali. Kicukis. Jak jsme vozili třeba po těch hol. Bylo by super, že tam přidali multiplayer. A já už. Hlavně nezaurajte to obilí ještě. Neboj. A máme tady i secí stroj, nebo? Máme. Dostuji věc za orat? Jo, dá se tu za orat. A co? Na obilí aktivuj. Ne, nezaorávejte mi... Baví tě to hrát? Baví, a nezaorávejte mi obilí. Tak kdo jsi se chtěli třeba koukat na YouTube nebo něco, tak mi mám s tím problém. Řeknu, ale nezaorávejte mi to. Co je, tam jsi plnej? Nejsem. Ještě sklidím tady to. Já asi končím. Tak dobře. Já si dělej, co chceš. Paráda. Já si stavím fajnější.